Jo, to vím, že to. A. To jenom teda držijou ty dva tady ty. Jo, jen ty dva. No jo. Já jsem ho rozpracuju. Jak, ještě na poli? Na poli ne. Do lesa, ne? Kam mohl jít? Do Bruno. No neřekne, že tady má čekat. Ty mohl jel na traktoře. Ale potom A trávu se tady. Jo. Když nakládám hnůj, tak za to zaplánu nakladač 100 kg. Jo. Nakládám s tím. Jo. Tak a teď musíme udělat místo.